Třeba zdraví, dámy a pánové, já tady vítám našeho dalšího videa po dlouhé době, dneska z nové hry Tube Tycoon. Uvidíte, že už jsem trošku začal, protože jsem nechtěl, protože jsem vůbec nevěděl, jak to hraje. Tak jsem si řekl, že už trošku dál jít dopředu začnu. Mám 2726 odběratelů, už jsem docela daleko, skoro 3000, takže se půjdeme směrem do toho. Je to o tom, že jste jak kdyby youtuber a vlastně jak vyděláte s YouTube, mám $450. Když se podíváme na kariér, tak tady je vlastně, jak kdyby, já jsem max už tady u Brotherhood a teď půjdu na ještě tohle, ale samozřejmě já si koupím, já půjdu na green screen, který potřebuji 3 point a pak budu moct jít na create open tax a pak ještě grip for fans. Samozřejmě chci jít na nějaké gamey, už mám otevřený single player. To za chvilku si otevřu 3, to je 2N3R. Myslím, že budeme ještě 2 nebo 3 sloty navíc. A pak už začíná ta práva. Tady je multiplayer games, pak only games, tady už je cosi co-op games a tohle. Takže my se pustíme, uděláme si nějakou novou sériu, nevím proč, ale když dám, nebo když chci dát toto, to je to prostě nejde, no. Jako nejde proč. Ale nechci mi to prostě jít. Ani čuptajko, to je něco poštvrného. Nevadí, ale my si koupíme Pikamon za $60. Dáme první let's play. Výborný. 1000. A za chvilku jsme zpátky, já ještě budu muset něco. Dámy a pánové, už jsem zase zpátky a bylo to docela dobrý. 3001 zhlédnutí, $40 a 20 komentářů a plus dalších 30 subs, takže to je taky super. My se, když se podíváme Copes, Copipes, nebudu číst jen moc, dáme další, samozřejmě toto video nebude moc dlouho, dáme tomu 10 minut, ještě uvidíme a samozřejmě chci vám tu hru ukázat a po případě, jestli se vám bude líbit, tak bychom z toho mohli do nějakou kratší sérii, samozřejmě ta hra není o tom, že to bude třeba 30 sérií, o tom, že prostě budete dělat youtubera. To asi by vás nebavilo, to je jen tak pro hraní, samozřejmě asi nějak po další době se nechci, že nějakou máme video o další hře, ano, výborně. To vypadá slušně, aspoň tak 3000 tam budou, že by byl rekord, 4 něco. A myslím, že rekord by měl být, protože tam, nevím kolik měl jsem max dalších, ale plus 30, jo, plus 30 subs. Už budeme za chvíli 23 000 odběratelů a bude krutý. Takže my se dáme třeba do text, můžu už, ještě nemůžu. Dáme třeba daily a nevím, prostě napíšu MCP, nevím, prostě nějakou hodinu stačí napsat, ono to půjde. Samozřejmě, když to napsat anglicky, tak máte víc zhlédnutí a víc prachu. A komentáře, 37 komentářů jsem tu měl, tak nebaví mě to číst prostě, no. Tak. No. Je to slabý, ale tak ten 1000 aspoň tam je, ale základem je prostě, nebo 2. Jo, není to slabý, není. Docela slušný. Takže jo, dalších $13, takže mi dáme ještě jednu gameku. A myslím, že to už bude tak akorát, protože víc síly asi už ani být nebudu. Pikamon místo Pokémon, je tam Pikamon. To jsem zvědavý. To už je slabší. Ale ten 1000, ty 2000 tam prostě budou. Bude to víc 2700, nebude, bude to slabý. Ještě do 20, tak a my musíme jít spínkat. Takže uvidíme, mám $300, máme $444. To je taky super. Read open. Takže kolik máme? 1 point.
plus 3. Máme jeden. Dobrá. Tady natočíme další rekord. Můžu tak? Jo, už můžu tak. Dáme další tak. Tak půjdu do tagu. Dáme tak. Jdeme na to. Tak ukaž, tak se nám ukaž. Teď co slabý, ty taky už, ty taky ještě jsou u mě moc slabé, ale se toho pak vyvrbí. Ano. Máme 3033 odběratelů, nebo subscribů, já dám movie a dáme 33, dáme 3033 subs, thanks a píšeme thank you, protože to vždycky zabírá poslední, myslím, že jo, 3000 let, to je super. No, takže asi nějak tak, zatím je to beta, ale no, většinou každá nová hra v betě a nikdy nebude víc beta. To je docela slabý. Protože jsem napsal 333. Já jsem napsal ještě 0. Ne, já jsem 0. Nebudu to nějak smazat. Nevadí. Tak jsem udělal chybičku, no, ale těch 3000 to je už 80. Takže my se dáme game třeba a napíšeme, tam dáme další Let's Play z Pokémonů a už je to třetí, už je to série, už je to třetí díl naší série Pikamon. Co to zvědavý? To je to. Docela slušný. To je docela slušný. Tak, my dáme basic vlog a dáme třeba Blue Galiter. Dejme tu. Ukaž se nám. To je slabý, no. 1002, no. Jako, víte, že mám prostě skoro pořád na 1000, ten tak mám prostě vždycky slabý, no. Tak. Mám 3161 subscriberů. To je dobrý. Ne, jo. Tak dáme, já nevím, ještě jeden basic vlog a už nemůžu. Jdeme spát. No dámy a pánové, já si myslím, že pro dnešní video by to mohly být úplně všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo a pokud jo, tak dajte like. Samozřejmě ti, co mě viděli poprvé, nebo to máte od kámoša a jste tu u mě poprvé na mém kanálu, tak stačí dát odběr a budete mě moc sledovat na pořád. A já si budu čekat, to rozvíjet samozřejmě po nějaké další době, možná zlepku, to ještě nevím, takže mějte se hezky a užívejte si ještě zbytek prázdnin, to myslím, že už 3 týdny, je to katastrofální, ano, když tak pište do chatu, jak jste se o prázdninách měli, samozřejmě napište do chatu, jestli mám příští video udělat z hororové hry, nebo mám udělat zase další video třeba z Minecraft série z miniher, klidně, nebo znova mám udělat, jestli to bude mít víc než 5 lajků, tak uděláme série, už druhý díl z téhle série, už bych udělal další díl z té hry Tube Tycoon. Ale musíte mít dobré hodnocení, takže mějte se hezky a zatím čusíček.